Provedeme vás krok za krokem zateplením šikmé střechy izolací Unifit od Knauf Insulation. Izolace v rolích po rozbalení příčně nařežeme podle přesně odměřených světlých vzdáleností krokví s přidáním 20 mm. Připravené kusy izolace lehce stlačíme a vsuneme mezi krokve, kde drží třením do doby montáže dalších vrstev. Po vyplnění mezikrokevního prostoru izolací Knauf Insulation následuje montáž kovového nebo dřevěného roštu pro aplikaci izolace v druhé vrstvě. Při vkládání izolace do připraveného roštu dbáme na to, aby byly spáry jednotlivých vrstev izolace mezi krokvemi a podkrokvemi prostřídány. Znovu vyplníme celý prostor roštu izolací tak, aby nevznikly žádné netěsnosti. Po aplikaci tepelné izolace do všech vrstev přistoupíme k umístění parotěsné zábrany. Jako poslední vrstva se aplikuje obkladový materiál, nejčastěji sádrokartonové desky nebo dřevěný obklad. Knauf Insulation je světový výrobce a dodavatel izolací se širokou škálou výrobků, splňujících požadavky na energetickou účinnost, zvukovou a požární odolnost nových i rekonstruovaných budov.